Takže boys, vítejte u nového dílu na God of War. Možná boostu úplně nebudou, nějaký holky asi se objeví. Zadavě, který jdou. Každopádně budeme pokračovat v tady tom dungeonu. Já bych to nazval dungeon teda, když se na ně pořád nechrám, že? A pokusíme se tady splnit všechno pro to, aby jsme mohli se dostat k tomu boss fightu, který je v této části. Ten boss fight tady je docela zajímavý. Takže jako se asi těším. Jenom to bude trošičku asi výzva, no. Jako nevím jak na hard, jo, ale na very hard, co jsem hrál naposled, tak to bylo docela jako bolestné. Omřinu, tak přestaneme tady kecat a jdeme se brát na věc. Každopádně já to nebudu brát. Ten kousíček fakt nepotřebuju. Oh shit. Už se mi vracejí po vzpomínky, mám takový dojem, že tady se objeví takový šmejdi. A to budu dávat jako docela dost deprese. Tady to ještě... A... Tady tuho. A pak si to vepůjdu, až to budu potřebovat. Tady ještě... Kalkulujete tak krát. Teď jenom přemýšlím, kam jako jít. Takže to je takový tady... No. Můžu zkusit sem nahoru. Podle mě to je taková oblast navíc asi. Takhle ještě. Já tam nahoru potřebuju. Krate, vole, krate. Ty čuráku. Kámo, co tady píše? No, ještě ne. Nebo jo? To bude těžký to. Fuck it. Jde se na věc. Já věděl, proč si mám pát. Bude travně krát. Hačača? Hačača? Ne, počkej, já jsem to dlouho nehrál. Nehrál jsem to dva dny, vole, nebo kolik. Teď si vás podám. Au. To člověk se přestane bránit vole na chvíli a mě to využil. Fuck! Jau, já úplně trpím. Počkej, co mu uděláš? Jo, ono fakt zabije. Ne, já chci. Aha. Takže až teď bych ho zabil. Anyway, rád jsem vás viděl, poznal a tak, ale já si potřebuji běhače. Oh, what the fuck? Ono, než se to ke mně dostalo, tak mě to zabilo. Tak kde se na to hodilo? Ok, jsme viděli tu kacínu. Poser, vole, pojďte vykundej. What the fuck, ty kokote? No, to je tak problém. Tak tohle to bylo fakt úplně hnus. Každopádně. Každopádně, tam půjde na péče. Počkej, ty potřebuješ dostat tělo tam. Takhle asi. Jedno by bylo.
bych se šel vyléčit. Mě bych skoro zabil zase. Ježiši Kriste, se zase nevšiml. Já jsem hrál tuhle hru na skill. Street Fighter jsem zase hrál a moje reakce jsou stejně... To je funny. Okay, ještě tři, jo. To se tady blíž. No jo, tak napej, vole. Máš velký meč, ty vole Kratosy, vole. Normálně ti nikdo nic nedělá, ale teď, vole. Teď to bych mohl použít tady. Ještě jeden. Spadni tam dovnitř. Ty vole, vy jste takové... Otravné blechy, jo. Od blechy na koních, jo. Ne. Ty vole, já jsem ten kotou udělal a byl kovný. No dobře, tak se vole recoverněte a já si počkám. Co další raketu? To wastenu všechno. No, má mě zabili, by the way. Ok, to bude to tak. Proč jste tak, proč máte tak zvláštní prostě princip? Díky bohu, vole, stůj. Takže nová cesta otevřena. Pojďte, co tam nahoře? Jo, že jste ještě nerozsvítili. Neplatil elektřinu. Bum. Ty vole, Kratos, ty mě sry. Dobře. Mal, až ta největší rana to trefil, chápete? Ty tebe tady nahoru. A proč nemůžu úplně jako tam? I don't like this. Takhle. Bum. Hej, to je tebe taky ještě, ne? To je nějaký fight. Jdu Tauri? Já se kouknu nahoru. No, let's take a look. Nice, babi, dobrý. Ty vole, to bylo plný hovno. Tady to je lepší. To je brepírko, že jo? Yes, ještě jedno, kámo. Ještě jedno. Takže... Vejš, vejš. A to je všechno jestli. Všechny guana jsme pozbírali. A tady zvednutý tu bradu. Ježiš, já ještě něco slyším. Do píči, vole! Tak to ne, hej. A uložilo se to. Vem si tady... Meče, čepele... Štěstě, no ty píčo, kolečně, tak tohle to bylo totálně... Spredo to kliká. Co to tam na mě trolí, vole? Jeden, dva, tři. Jeden, dva, tři. To mě jebne. Jež do bušu! Takhle. Budu začne dělat čuráku. Ne, vole, já jsem retard, já si tam musím počkat, protože moje IQ, vole, je menší než na ty kev. Nice, to je v pohodě. Jeden, dva, tři. Jeden, dva, tři. No, ty vidíte, že je v pohodě. To je fusátka. Piu, piu. Fuck! Nice. Jak to flusá vždycky v tom rytmu, tak to člověk si musí... Ale...
Myslím si... Ono prostě dodžla. Ach, to je tak těžký. Já se nemůžu bránit nebo co, ty vole? Kraté, ty vole, reklamace, vole. To je obrana jak hovno. To jde zničit. Hele, svý. Tak, další. Ne, já jsem dal trojúhelník, vole, a bojoval to teď. Jsem ho manul. To, co jsem na to vypotřeboval, tak to si vezmu. Thank you. Ale to by se hodilo. Ale nevím, jestli teď. Asi jo, hele to. Asi jo. Já tam jedu. Tady se tady něco boží. Ježiši Kriste, tady jsou ty kreténi. No jo, ty vole, já samozřejmě, že mi trefíš. Ty vole, to bylo, jo, nice, nice, jo. Ne, ne, to nebylo nice. Já do té meduzy nepůjdu, protože ona mi může nechtěně pomoct. Ty, pane bože, kámo, Kratosy. Ne. Nee. Pojď sem. Nice. Tref ho. Tref tady toho debila. Kdy začneš střílet ty kentaure, vole. Literally kentaure. Tve, počkej, já ho tady... Trošku s handicapu. Nechci použít kolečko, protože to nemá cenu. A zabiju, nic. Černý orby se nehodil. A než tyhle tam tyhle sporodí něco, tak... Tady si vezmem. To je takový budíště, ne? To můžeš otočit tady. Okay. Jo, a myslím, že mým úkolem tady je. Když se dobře pamatuju, tady zabít úplně všechno, co tady jako žije. Nenechat tady ani neživou duši, respektive mrtvou duši, jako neživí nejsme vypadají. Jsou takový nemrtví všichni. No to je asi něco. Nahoru ještě. Nice. No, to je dolů. To je jen co bude. Ježiš, to bude na vlastní nebezpečí. Přemýšlím teď. Wow! Pozvánka na smrt, ty vole. To je taky, jo. Čekaj, jeden, dva, tři, čtyři. No, jde jenom o to... Ježiš! Nevím, jak to je teda problém, ale ne tam. To tady to je. Oj. To bylo celá jednoduchý. Hej boj, dej, dej, co? A to se na to, to že z druhé strany asi. Ojej. Tady něco, nějakej. Jo, tady. Čtvereček, no.
čtvereček styl. Obávejte se mého čtverečku. Já to doprovohním, by the way. Já changeuju to. Tyve, nechtě mě, ty znásilňuje to. Nechci se sama srát, sorry, jako jste otrávný. Pojď do vzduchu, jsi zdě... To se tě ani netrefil. To bírá taky velký duál. To je ještě to je člověk, který musí ještě zničit tvé. To se nedá otevřít, pokud se pamatuju. Jsem až potom. A oh, tady něco je, tady. Jo. Už to je všichni. Jo, jasně, to je zkrátka. Takže oni mi chtějí vyvážit úžiči čaš. Moment. Víš, že se bojím tam jít. Yes. Kam on tady nikdo žije ještě? No, tady byl, tady poslední. Ještě? Is that it? Ne, tady je jeden debil určitě někde. Tady něco. Moment, už je masy. To je na poslední chvíle, kámo. Ne? Jak se tam dostanu? On to má... Můžu se tam dostat, nebo ne? No teď, počkej, teď to bude jedna rána. Teď to bude aké unsafe, že jo? A teď to bude v pohodě. Až odtud! Já se z té hry poseru jako jo. Ty vole, kámo, neser mě. Já jsem nasranej, vole, já tě až jenom odznova. Co tady pomalu? No nice. Tady jsou schovaný, vidíš, krku, ale... Jo, že by. Nice. Vyberge. A tedy nesmím spadnout, nebo zapomenu spadnout tam, kam chci. Co se stane? Elektrika je zpět. Tu jsme elektrikáři. Tak jak se dostaneme zpátky, jo? Jak se tam dostat prostě? Řekněte mi, jak se tam dostat. Třeba já vůbec nevím, bo. Hmm.
Vůbec nemám potuchy. Dole něco není třeba? Je tady nějaká... Hell yeah. Ano, se už nedostane. Too bad, too sad. To nemůžu. Já bych se tam hrozně rád dostal. Já ještě počuji vyštět čem, pane. Víte? Tam jak jste tím ukázal. To je super. No je, na tohle tu část se fakt těším, to bude, bude fakt zábava, kapal. Tak jako co tady? Co je tady nahoře? Jo, to mě tak, taky čeká. A proč se nemůžu dostat tam dolů? To úplně... I'm angry, bro. I'm a fucking angry, bro. Tak ještě chvilku si to zahrajem a... Až dojdeme do dalšího safe. Tak bych tu tady zesil... Ty vole, fuck. Končil. Jo, tady je mezera, tam mě to nemůže zabít hned. To je fucking bullshit tohle. Takže... Přemýšlím, jak jako... Teď... Ty vole, tady je hovno. Tady ještě něco, kde je. Ježiš, jste. Ty krávo. To je skipé vo milisekundě. Ne, prostě. Ah. Fuck it, ty vole. Po tady tom. Dělej! Ještě. Čověka, co jsi? No tady je. Druhá. Ty vole, to snad ne. Tak to musím počkat jak čurák, že? Oh my fucking god. Oh my god. Hele, tady něco je. Okay, tady jsem zase zpátky ty mečíku. Mečík, vole. Co to je dizal? No. Skončil jsi? What? Až jsem si došel? Na procházku? Když on se připravuje. Jak mě znásilnit, vole. Se brání. Tožto oni jsou zkušit, tady ty jsou our power, ty. Au. Kámo, já mám úplně upgradelý, full upgradelý meč. Ne, ježiš, já jsem to posral. Ne, to bylo hovno, vole. Kámo, to jsou boss fighty tady, to co to je? Tože, ubírám hovno.
To bylo tak už jemný, zemný. Mohl bys z tebe něco spadnout. Zase musím umřít. Ježíši Kriste. Ne, ty vole. Fuck. Já prostě nemám jak používat ten meč teď, když jsem zjistil, že to bírá hovno. Jako asi ne, neubírá to úplně hovno, ale vypadá to tak aspoň. Ne, já jsem chtěl, aby skočil. Já to dělal speciální to. Ježiši, to děkuji. Já úplně vidím, jak zbytečně dostánu damage, ale nedačím. Měl byste už umřít, nebo co to s vámi nebude. To je svým HPčka, bavlova. Už to mačkám předem, ty vole. Ježiši, já nesnažím to ty šipy. Zase co? Ježiš, ano z nich spadne stejně hodně, že? Úplně ne. Docela jakože not bad. Oh, nice. No, tak je to v pohodě, když to jedne na jednoho. To je no problém. Je teď kudy kamž. Boj, to se mi nechce ještě. Ten to bírá hrozně moc. Let the rage of the gods drive your blades, Kratos. A když by to mělo být už passable. Že to vypadá jak nějaká zatím. To je to. To je to. Yes, come. Come to me. What the fuck was that? Počkej, uděláme zase tamto. To funguje úplně excelentně. Jak to funguje na dva. Musím se načasovat. Takový fancy útok. Zase. Oh shit. Jak to jde najednou?
Mizibeste, to je jako nějaká bonusová oblast nebo něco. Jen dej Kratosy. Ježiši, what the fuck, zase ty pochotí. Ale pěk se dostal třeba k nepříteli. Ar jedna. Všechny vás potřebuji hitnout. Tady jste vyšmejdi. Já vás nepotřebuji ještě ani pro rychle pryč od toho bukuji z mužíku. Já jsem upgrade, ne, ne, čtvrté, jste hrozně silný, zbytečný. A péček, to je víc, než byste si zasloužili. Se bránil, to je fakt. Až proč to ubírá takový průjem, ty vole. Ve vzduchu to nejde nic. Jsem s toho R1. R1 je ten propodávák. To je úplně úžasné. Já fakt mám dojem, že jdem prostě správně a pak se nebude moc vrátit k té kouli. Mě sere. Třeba. Mě třeba úplně štve. Já si myslím, že to je jaká bonus oblast. Ale to je správná oblast. To je fakt prostě cesta dál? Ty mě seru. To je pozbírání. Co tam budeme se vrátit? Tam pozbírat všechno. Tož! Kurva, proč se tam zasek? Tož to já to tady uložím. Mě potřeboval tam dolů, ale teď mě to zabije, jak jsem vysoko, že? No, bylo přesně takhle mě to zabije. Truhlení. Aha, tady nejsou truhlení. To nevypadá? Pravda nejsou. Ty utíkej, takhle to si zdrhej, vole. Kanas. Ty to tady je taky hovno? Mě chtějí nasrat. Někde je to ukázaný, kde to začíná zhruba tím jiným patternem. Kurva, jo, Kratos, veškerý ten křížek. Tady. Ty vole, a plná mana. Yes. Very nice. Zase dál. Time to fucking die.
To by nemělo být tak nějak těžký, ne? Jenom prostě načasovat ty skoky. To je dlouhý vánoc. Počkám, zjedí na nosu, fuck. Vždycky nejhorší třeba. Počkám. To je hrozně nebezpečné. V pohodě. To je to uložit. To by... Ne, nejde. To je jenom druhá. Ale je mě hodně. Jo, na to musím skočit. Tak já si počkám jenom, že jo. Člověk nemusí tam čekat takovou dobu jak kretén. Jenom, aby, jenom proto, aby ho to zabilo. Ty vole, pojď tak tak. Já nevím, jestli tam ten zvuk zase udělal, tak jestli bylo kvůli tomu, že by to chtěl naznačit, že se to uložilo. Nebo že prostě velký job byl done. Dobrá ještě. Šrubra. Potřebuji nějaký poklad. Dostanu odměnu. I thought so. Doufám, že jdu správně. Jak by mě asi šlehlo. Jo, asi jdu. Jo, to je pro to bíka, že? Nice. Cool, hudba po zemi. Hell yeah. Nice. Tady to si beru. Tu malu tu seru. Možná nahoru pak? Co je tady dole? Kde jsem vůbec? Jo, asi vím, ty vole. Tož to já asi vím. Počkej, to Lado je proto, že nečekalo, že se budu vracet, bo. Já tam nemůžu! Já tam chci, kámo. No nic, takže přesně jak jsem říkal, tady to zakončíme, konec dílu a jasně víte, co nás čeká, čeká nás boss fight, takže to bude zajímavé. Nic, tak se mějte, šulánci, šulínky, a uvidíme se teda, nevím kdy, za dva dny, za tři dny, zítra asi ne. Protože teď chci konečně trošičku dělat něco do hlavního kanálu. To znamená, že budu muset obětovat čas do hlavního kanálu. Takže čuste.